Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme knihu Základy sociologie 5, kapitolu 19, Společenské instituce a část 19.3, Systém vzdělávání. No a já přečtu poslední odstavec z minula a potom si k němu přečteme poznámku a budeme pokračovat dál. Přeji vám příjemný poslech a dobrou soustředěnost. Výuka vyjmenovaných témat formální logiky, doprovázená logickými cvičeními v podobě přílohy k učebnici, by mohla posílit všeobecně vzdělávací přípravu žáků. Avšak kvůli z důvodu kvalifikovaných odborníků nebyla vědecká úroveň výuky logiky ani psychologie příliš vysoká. V polovině 50. let byly, kvůli potýkání se s přílišným počtem žáků, logika a psychologie ze školních učebních plánů vypuštěny. A teď poznámka. Současně začalo probíhat zjednodušování výuky matematiky a fyziky. A konkrétně ze školního předmětu matematiky zmizela kombinatorika, přestože úkol zavedení nejen kombinatoriky, ale také základů teorie pravděpodobnosti a matematické statistiky do standardů školního vzdělávání byl v Rusku vytyčován již v první polovině 19. století. Odstranění kombinatoriky a odmítnutí zařadit teorii pravděpodobnosti a matematické statistiky do standardu všeobecného povinného vzdělání napomáhá šíření neadekvátního chápání světa u pokolení vstupujících do života, neboť život je popisován statistikami vyjadřujícími pravděpodobnostní předurčenost a neznalost těchto věcí vede nezbytně k narušení chápání, takže život potom nemůže být vnímán adekvátním způsobem. A druhá poznámka, metodika výuky občanské nauky ve škole, učebnice pro M54 studenty vysokých pedagogických škol v redakci LN Bogoljubova, Moskva, to víme, že čteme. Kapitola učebnice, ze které je výše uvedený úryvek, začíná následujícím odstavcem. 30. léta se stala léty závěrečného procesu vytváření totalitárního státu. Nespoutaná svévole stalinské diktatury a hrubá porušování zákonnosti potřebovaly politické krytí, které by přitažlivěji prezentovalo sformovaný systém. V těchto podmínkách byla přijata ústava z roku 1936. Nehledě na to, že mnohá její ustanovení protiřečila politické praxi těch let, Stalin přistoupil na její přijetí a dal jí své jméno. Konec citace. Obsah tohoto odstavce opět jen potvrzuje, že LN Bogoljubov ani kolektiv autorů, v jehož čele stál, neměl adekvátní představu o dějinách a jejich hybných silách, o člověku a společnosti, to znamená o sociologii, společenských vědách a sociálních studiích, o nutnosti zajistit vzájemnou shodu systému řízení, tedy státnosti a její ústavy, s objektem řízení, společností. O reálně efektivní pedagogice, přestože je LN Bogoljubov akademikem Ruské vzdělávací akademie, nebo je to ještě horší a z jejich strany šlo o politickou prostituci s cílem obsloužit svými učebnicemi a výukově metodologickými příručkami politické potřeby agrese fašizujícího liberalismu proti Rusku. A konkrétně, chcete-li neustále obnovovat tyranii v návaznosti pokolení, nemůžete vůbec potřebovat tu v celých známých dějinách současné globální civilizace nejdemokratičtější ústavu SSSR z roku 1936.
neboť by v průběhu času nevyhnutelně za prvé společnost začala trvat na tom, aby její ustanovení byla uváděna do života a nebyla jen propagandistickou demagogií na hony vzdálenou skutečnému životu, a za druhé lidé považující její ustanovení za potřebnou normu života by postupně začali pronikat do oblasti řízení a realizovat ji ve své politice. Dále, chcete-li neustále obnovovat tyranii v návaznosti pokolení, nemůžete v 7. třídě, což je věk, kdy v davoelitářských kulturách většina lidí začíná dosahovat maxima svého intelektuálního výkonu, vůbec potřebovat školní předmět, kde by se vyučovala ústava a to, jak musí být její ustanovení prakticky uplatňována v životě společnosti i v životě samotných školáků, až vyrostou a stanou se z nich plnoprávní občané státu. Dále, chcete-li neustále obnovovat tyranii v návaznosti pokolení, nesmí mít absolutní většina lidí žádnou víceméně adekvátní představu o tom, jak funguje lidská psychika, neboť kdyby takovou představu měli, tak by se s nimi v porovnání s těmi, kteří neumí efektivně myslet, to znamená neumí odhalovat problémy a nacházet a realizovat možnosti jejich řešení, daleko složitěji manipulovalo. Takže logiku je také užitečné vyloučit za účelem reprodukce debilismu, protože je nesporné, že logika jako nauka o myšlení nedokáže obsáhnout proces myšlení v celé jeho plnosti, a proto i při vší její užitečnosti ji musí v učebním procesu doplňovat i další disciplíny věnované mimologickému poznání a tvořivosti. Další bod. A chcete-li neustále obnovovat falešnou demokracii, kryjící zákulisní tyranii, musíte vše výše uvedené ze školních programů vyloučit a nahradit to hloupými pseudoučebními předměty typu těch současných. V uvozovkách občanská nauka, dříve zmiňované učebnice pro 8. až 11. třídu v osobní redakci LN Bogoljubova. Nebo v uvozovkách ekonomika, autorem učebnice ekonomika pro 10. až 11. třídu je doktor ekonomických věd A. Kirejev a vydalo ji vydavatelství Vita Press. Od roku 2007 do roku 2013 byla vydána 6x. Tato učebnice je prezentována jako vítěz národního konkurzu Kniha roku v nominaci Učebnice 21. století. Její text začíná mnohoznačnou preambulí. Nic z obsahu této knihy nesmí být interpretováno jako názory Mezinárodního měnového fondu, jeho správní rady, členských vlád nebo jakékoliv jiné organizační složky MMF. Materiály obsažené v této knize odrážejí pouze názory jejího autora, která se tam opakuje, ta věta, i v anglickém jazyce. A čím pak se asi v uvozovkách názory autora liší od názorů pánů MMF, od kterého Kirejev dostává výplatu určitě nemalou po dobu mnoha let? Tak to z textu té učebnice nevyčtete, už vůbec nemluvě o tom, že jsou v ní prezentovány liberálně tržní bludy, které nemají s finančně-ekonomickou realitou Ruska ani vyspělých kapitalistických států nic společného a jsou vám absolutně k ničemu. Chcete-li obnovit ekonomickou suverenitu státu a ekonomicky zajistit politiku rozvoje Ruska. A jak ten člověk může pracovat v MMF, jestliže se jeho názory neshodují s názory vedení MMF? To znamená, jsou s nimi v něčem v rozporu? Kdyby se jeho názory s těmi jejich neshodovaly, tak by A. Kirejeva z MMF už dávno propustili jako v uvozovkách odborně nespůsobilého. A teď se vrátíme k tomu základnímu textu, kde jsme končili tím, že logika a psychologie byly ze školních učebních plánů vypuštěny.
Jenže reálná lidovláda, v jejímž základu leží dostupnost osvojování si znalostí a návyků, jež by lidem umožnili uplatňovat plnou funkci řízení ve vztahu ke společnosti, není možná, aniž by si dostatečně široké vrstvy všech sociálních skupin osvojili umění dialektiky jako praktického poznávacího a tvůrčího návyku, jako základu, na kterém si vypracují vlastní konceptuální moc. A protože byl dialektický materialismus v SSSR součástí standardu jak středoškolského a následně všeobecného středoškolského, tak i vysokoškolského vzdělání, bylo zde určité množství studentů, kteří si po seznámení s dialektickým materialismem dokázali vypracovat alespoň jakous takous individuální kulturu dialektického poznání a tvořivosti, přestože byla dialektika v dialektickém materialismu zmrzačena GVF Hegelem, svedena do třech v uvozovkách zákonů a zaměněna jakousi logikou a v této své podobě přitom potom přijata klasiky marxismu. Karlem Marxem, Bedřichem Engelsem, V.I. Leninem a L.D. Bronsteinem nebo Bronsteinem Trockým. Poznámka. J.V. Stalin v tomto výčtu klasiků marxismu chybí, protože v ekonomických problémech socialismu v SSSR vynesl rozsudek smrti marxismu, když navrhl zbavit se metrologicky neprůkazných kategorií marxistické politické ekonomie. Neboť politická ekonomie byla produktem poznávací neprůkaznosti filozofie marxismu, pomlčka dialektického materialismu. To jeho práce Ekonomické problémy socialismu v SSSR v podstatě odsoudila v uvozovkách marxismus jako takový k smrti. A zase zpátky. Dosažení úrovně svobody však vzdělávací systém SSSR zajistit nedokázal kvůli totalitární nadvládě marxismu, který deformoval chápání světa a vedl ho ke konfliktu se svědomím, čemuž také napomáhal princip v uvozovkách demokratického centralismu, ležící v základu vnitřní disciplíny všeruské komunistické strany bolševiků KSSS, Komsomolu a pionýrské organizace a sovětských odborů, který se stal nástrojem podřízení většiny nevždy pravověrné vůli a ve své podstatě mafiánské disciplíně řídící menšiny. O tom viz práce vnitřního prediktora SSSR Úvod do ústavního práva z roku 2013. Ale i při těchto svých nedostatcích vzdělávací systém SSSR přece jen nebránil prodrat se ke svobodě těm, kteří žili pod nadvládou diktatury svědomí a vnímali marxismus a vnitřní disciplínu strany a organizací pod kontrolou stranického vedení jako historicky přechodnou okolnost a svědomí jako nepomíjející základ, od něhož se odvíjí podstata a osud každého jedince i každé společnosti. A zajištění efektivity vzdělávacího systému jako prostředku inovačního rozvoje ekonomiky zrychleným tempem a ekonomického zajištění obranyschopnosti státu bylo prostředkem k vyřešení hlavního úkolu vytyčeného Stalinem, aby se všichni mohli stát aktivními činiteli společenského rozvoje. A budeme-li se bavit o podobě rozvoje vzdělávacího systému Ruska do budoucna, tak na základě výše řečeného může spočívat pouze ve vybudování systému všeobecného povinného vzdělání, schopného vyzdvihnout studenta na tu jedinou úroveň svobody v dříve definovaném smyslu, která bude motivovat všechny, komu zdravotní problémy nezabrání osvojit si učební programy, dosáhnout tohoto výsledku.
Tady poznámka. Jediná úroveň svobody je charakteristická schopností osvojovat si a umět si samostatně vypracovávat aktuální znalosti a návyky, buď v předstihu, nebo v tempu vývoje situace v rámci záměru s velkým Z. A zase zpátky. Přitom musí být vzdělání ve smyslu poskytování přístupu k osvojování si znalostí a návyků a pomoci s jejich osvojováním nevyhnutelně spojeno s výchovou dorůstajících pokolení, neboť dosažení té jediné úrovně svobody pro jedince znamená nejen mít určité znalosti a návyky, ale také bezpodmínečně podřizovat svou vůli svému svědomí. A to musí být tématikou výchovy každého jednotlivého dítěte v souladu s konkrétními okolnostmi jeho života. Je to velmi důležité a navíc tučně, tak si to přečteme ještě jednou. Přitom musí být vzdělání nevyhnutelně spojeno s výchovou dorůstajících pokolení, neboť dosažení té jediné úrovně svobody pro jedince znamená nejen mít určité znalosti a návyky, ale také bezpodmínečně podřizovat svou vůli svému svědomí, a to musí být tématikou výchovy každého jednotlivého dítěte v souladu s konkrétními okolnostmi jeho života. Jenže navzdory této potřebě společnosti zdokonalovat vzdělání, byly reformy vzdělávacího systému prováděné v postsovětské Ruské federaci v rámci v uvozovkách boloňského procesu svým konceptuálním základem zaměřeny na vybudování vzdělávacího systému analogického vzdělávacím systémům západních států. Jejichž úkolem je produkovat zákonů dbalé zombí, neschopné poznávání a tvořivosti, neschopné zajistit suverenitu svého státu a vybudovat skutečnou lidovládu, žijících podle zásady. Tam, kde více platí, tam je i má vlast. Podle slov zástupce předsedy Výboru pro vzdělání a vědu Státní dumy Ruské federace, předsedy Hnutí vzdělání pro všechny Olega Smolina, prohlásil Andrej Fursenko na každoročním mládežnickém fóru Seliger dne 23. července 2007, že podle jeho názoru byl nedostatkem sovětského vzdělávacího systému pokus sformovat člověka pomlčka tvůrce, zatímco teď úkol spočívá ve výchově kvalifikovaného spotřebitele, schopného kvalifikovaně používat výsledky tvořivosti jiných. Teď poznámky k tomu boloňskému procesu. Hlavní črtou boloňského procesu je standardizace a unifikace vzdělání v různých státech, vylučující konkurenci ideí, koncepcí vybudování vzdělávacích systémů a vzdělávacích programů a také realizačních praktických postupů při poskytování v uvozovkách vzdělávacích služeb, jinak řečeno vzdělávacích technologií. Což znamená, že boloňský proces je zaměřen na potlačování tvůrčího potenciálu studentů i učitelského sboru ve všech etapách vzdělávacího procesu. A teď k tomu panu Fursenkovi nebo Fursenkovi. Od roku 2004 do května 2012 to byl ministr vědy a školství Ruské federace. Od ledna 2010 člen vládní komise pro ekonomický rozvoj a integraci. Od 21. května 2012 pomocník prezidenta Ruské federace. A teď ještě poznámka k tomu, že současné vzdělávání nebo výchova či systém vzdělávání spočívá v tom, nebo úkol toho vzdělávání je vychovat kvalifikovaného spotřebitele, schopného kvalifikovaně používat výsledky tvořivosti jiných.
Stejná formulace je uvedena i na webu poslance státní dumy, prvního místopředsedy výboru státní dumy pro vzdělání O.N. Smolina v publikaci Vstupní a závěrečný proslov na veřejném slyšení o zákonu o dobrovolnosti jednotné státní zkoušky, jakého člověka potřebuje Rusko. To je tedy téměř brutální, řekla bych, jak jasně a bez obalu už nám sdělují, jaké nás chtějí mít. To byla jenom moje malá poznámka a vracíme se zpátky. Končili jsme touto větou, tak na ní navážeme. Ovšem v čísle Literárních novin, vydaných bezprostředně po této akci, v Seligeru byla ministrova slova podána poněkud jinak. Ve svém vystoupení na konferenci, která proběhla v rámci Všeruského mládežnického fóra Seliger 2007, organizovaného hnutím Naši, si ministr školství Andrej Furzenko postěžoval na zkostnatělý systém ve svém rezortu, zděděný ještě ze sovětských časů, který se úporně pokouší vychovat člověka tvůrce, zatímco v současnosti je podle ministrova názoru hlavní vychovat spotřebitele, který dokáže správně využívat výdobytky a technologie vyvinuté jinými. A proto jsou také svým charakterem reformy, to už říkají autoři, vzdělávacího systému v duchu boloňského procesu zaměřeny na to, aby udržovali všechny v mezích prvních dvou úrovní nesvobody. Jednou z charakteristických črt reform pod záminkou přetíženosti školáků je zjednodušování učebních předmětů v řadě případů na úroveň komiksů, což potom dětem brání osvojit si svůj poznávací a tvůrčí potenciál. A faktické omezení cílů vzdělávacího procesu k návyku umět získat určité minimum bodů v uvozovkách a hádankovém testu. Jednotné státní zkoušky vede ke změně kvality samotného vzdělávacího procesu, neboť obsah učebního procesu a vyučovací metody jsou mu vždy přizpůsobovány samotnými pedagogy a svedeny k metodám kontroly jeho výsledků. Takže jednou ze základních překážek v dosažení úspěchu v inovačním sociálně-ekonomickém rozvoji Ruské federace je skutečnost, že vzdělávací systém díky tomu, že je v něm veškerý učební proces podřízen v uvozovkách a hádankovým testům, jednotné státní zkoušky masově produkuje debily. A teď zase poznámky. Zadání zní zvolit správnou odpověď nebo několik správných odpovědí. To jsou ty, oni tomu říkají hádankové testy. Z nabízejících se možností místo toho, aby děti formulovaly samostatně odpověď na otázku, což je zadáním pro debily, kteří nejsou schopni samostatného uvažování a neumějí vyjádřit své myšlenky. Tuto okolnost přívrženci jednotné státní zkoušky zamlčují a do popředí vystrkují v uvozovkách objektivitu výsledků tohoto druhu testů, neboť jestliže zkoušený žák sformuluje odpověď samostatně, je nutné vniknout do smyslu toho, co tím řekl nebo napsal, a to může udělat pouze člověk, jenže ten nemusí hodnotit spravedlivě nebo být zaujatý. A dále, zatímco v hádankových testech skener plus počítačový program dokáží spravedlivě a nezaujatě vyhodnotit výsledky podle zaškrtávátek uvedených nebo chybějících v těch či o něch čtverečcích standardního formuláře. A další poznámka se vztahuje k tomu, že systém tímto způsobem masově produkuje debily. V souvislosti s tím se můžeme podívat na v uvozovkách pokročilé zkušenosti Finska, rozvíjejícího v uvozovkách kompetenční přístup předepsaný učebními standardy Ministerstva školství a vědy.
Zajímavé věci se dějí ve Finsku. Když jsem se o nich doslechl, tak jsem si hned vzpomněl na výrok Hermana Greffa z nedávného Gajdarovského fóra a došlo mi, co měl asi šéf z Sberbanky Ruska na mysli. Jen připomenu, že pronesl doslova toto. Je nutné změnit vzdělávací model od školek až po vysoké školy. Celý vzdělávací model se musí radikálně změnit. My se pokoušíme reprodukovat starý sovětský, absolutně nepoužitelný vzdělávací systém a cpeme do dětí ohromné množství znalostí. Z řečeného je jasné, že sovětský systém je podle Hermana Oskaroviče špatný a co má být dobré, není tak úplně jasné. Něco radikálně odlišného, co nám umožní, abychom přestali být v globální konkurenci státem downshifterů, downshifting, to je podřazení na nižší rychlost při jízdě autem a také zpomalení nebo oslabení nějakého procesu, nebo také prostý způsob života. Lidé řadící sami sebe mezi downshiftery mají sklon odmítat propagovaná obecně přijatá blaha jako neustálé zvyšování majetku, kariérní růst a podobně a orientují se na život pro sebe. Takže co je teď tak pokrokového ve státech, se kterými jsme podle mínění hlavního bankéře Ruska prohráli v konkurenci? No a zde je právě přínosné podívat se na to Finsko. Nová reforma tím nejradikálnějším způsobem mění celý systém, přesně jak si to přeje Greff. Ve škole se už nebudou vyučovat žádné předměty, to znamená, že tam nebude matematika, chemie ani literatura. Mimochodem, vážení přátelé, i my k tomuto spějeme. Nedávno vyšel článek, tuším, že to bylo na Seznamu nebo na Novinkách, myslím, že spíš na Seznamu, kde jakýsi učitel češtiny kladl otázku anebo přímo přesvědčoval o tom, že zkouška, maturitní zkouška z češtiny klidně může vyloučit literaturu. Jinými slovy, že není třeba při maturitních zkouškách se zaměřovat na literaturu. A totéž ty snahy co nejméně matematiky, co nejméně přírodních věd vyučovat už v základní škole a potom i ve školách další jsou u nás zcela jasné. Naposledy jim k tomu, aby začaly tato témata ozvučovat, nahrála koronavirová krize. To je jenom na okraj a vracíme se zpátky. Takže tady se říká, že ve Finsku už se skoro nic nevyučuje a že nebude v tom systému, jak by si ho přál pan Greff v Rusku, ani matematika, ani chemie, ani literatura. Budou se probírat témata nebo jevy. Takovým tématem například může být zaměstnání v kavárně. Číšník přece v podstatě nepotřebuje chemii ani fyziku, takže prostě žádné nebudou. Vždyť proč bychom měli cpát do dětí ohromné množství znalostí? Stačí trochu aritmetiky, troška cizího jazyka, naučit je jednat s lidmi a tak dál. Přesně to, co potřebuje znát takový zaměstnanec ve veřejném stravování. Pracovník masokombinátu získá jiný soubor znalostí, tomu možná dokonce něco povypráví i o biologii. Je to radikální naprosto. Ve světové praxi se ještě nic podobného nezkoušelo. No a ve Finsku plánují do roku 2020 převést na tento systém všechny školy. Zatím se jedná pouze o pilotní projekt, podle kterého funguje jen několik škol a který pozorně sleduje velký počet zahraničních expertů. V případě, že budou tyto zkušenosti úspěšné, bude se to zavádět všude. A mě něco napovídá, že to určitě úspěšné bude.
málo vzdělaní lidé, kteří nedokáží systematicky uvažovat, se snadněji ovládají a v případě potřeby také posílají na porážku. Pan Greff o tom mluví zcela otevřeně. Jakmile si dítě v dětství zvolí svou profesi, nebude již mít možnost ji změnit, neboť by to bylo příliš nákladné. Když ho 10 let budou připravovat na zaměstnání číšníka, nebude už moci jít na vysokou školu. A jestliže se bude připravovat stát zdravotníkem, tak na univerzitě narazí na boloňský systém, který z něj vytvoří úzkého specialistu. Lidi se sovětským vzděláním Greff nazývá downshiftery, ale ten systém, který po celém světě připravuje kolektivní Greff, promění lidi ve skutečné ovce, pro které bude vnímání skutečnosti omezeno rámci úzce specializovaného souboru znalostí, v ovce, které bude možné hnát, kam si jen vzpomenete. Navíc Greff použil slovo downshifter nebo downshifter v tomto kontextu nepřípadně, protože neoznačuje jedince, který ve svém vývoji zaostal, ale jedince, který byl z hlediska davoelitářské společnosti úspěšný, ale vědomě se vzdal v uvozovkách blah civilizace, nemocné znad spotřeby a rozhodl se žít skromně s cílem realizovat si nějaké své životní zájmy, které nemají s nemocí z nadspotřeby nic společného. Tak a to je konec poznámky a my jdeme zase zpátky. Navíc, zatímco v minulosti byla práce učitele, pedagoga na vysoké škole vnímána jako služba společnosti a termínem dobrý učitel, byl označován učitel, který nejen dokázal děti naučit příslušnému předmětu, ale také v nich vychovat určitou mravnost a etiku, tak ve výsledku reforem je úkolem učitele především plodit výkazovou dokumentaci a až poté podle zbytkového principu poskytovat v uvozovkách vzdělávací služby odpovídající vzdělávacím normám, které vypracovali a schválili, mírně řečeno, lidé mravně pokleslí a v důsledku toho také intelektuálně defektní. Čehož je příkladem výrok bývalého ministra školství a vědy A.A. Furzenka. Ten o tom, koho vychovávalo sovětské školství nebo co bylo úkolem sovětského školství a naproti tomu, jaký úkol má vzdělávací systém dnes. A tam nepokrytě pan Furzenko řekl, že dnes potřebují vychovat konzumenta, který bude schopen rozlišit nějaké služby či co. Pokračujeme a podíváme-li se na vzdělávací systém SSSR, tak jeho úspěchy, tedy to, co převyšovalo obecný průměr, vyplývaly z osobních vzájemných vztahů učitele, vychovatele a žáka, svěřence. Nejzřetelněji je tento ideál znázorněn v uměleckých dílech, například v povídce Čingize Aitmatova První učitel z roku 1961 a ve filmu Vesnická učitelka z roku 1947. Reformy školství prováděné v postsovětském Rusku v duchu liberalismu jsou protilidové už jen proto, že jsou zaměřeny na vyloučení tvůrčího potenciálu učitele z učebního procesu. Jeho povinností je být byrokratem a sestavovat o učebním procesu výkazy pro nadřízené byrokraty v souladu se schválenými a neustále se měnícími formuláři a z hlediska samotného učebního procesu tupě dodržovat vzdělávací standard, to je v uvozovkách, dokonce i v těch případech, kdy je tento standard lživý a nesmyslný.
Výsledky tohoto druhu reforem jsou zákonité. Dne 13.5.2014 v programu Něvskoje útro v rádiu Rádio Rasíji vystupoval V.M. Kutuzov, rektor Petrohradské elektrotechnické univerzity Lety, který sám tam řekl, že několik let poté, kdy začaly být výsledky jednotné státní zkoušky jedinou alternativou při přijímacím řízení a výběru studentů na vysoké školy, začaly mít v Lety problém s velmi nedostatečnou připraveností absolventů středních škol k dalšímu studiu, aby zjistili reálnou úroveň připravenosti přijatých posluchačů prvních ročníků, nechali je vypracovat kontrolní práce s fyziky a matematiky, které se dříve, než byla zavedena jednotná státní zkouška, používaly na Lety při přijímacích zkouškách. Výsledek byl hrozivý. Průměrná známka z matematiky byla 2,6 a z fyziky 2,4. Ale nezapomínejme, že v Rusku je nejlepší známkou 5 a nejhorší 1, takže to bylo podprůměrné. A jestliže si připomeneme 70. léta 20. století, tak v Lety a na dalších předních profilových vysokých školách SSSR bylo dostačujícím počtem bodů pro přijetí na některé z hlediska technického pokroku nejzajímavější a nejperspektivnější obory více než 23 bodů. A poznámky? Skutečnost, že byly výsledky kontrolních prací z fyziky horší než z matematiky, je podle nás důsledkem toho, že řešení úkolů z fyziky ve větší míře vyžaduje skoordinovanou práci pravé a levé mozkové hemisféry a rozvinutější představivost funkce pravé hemisféry, než řešení úkolů z matematiky, při jejichž řešení v řadě případů dominuje levá hemisféra a abstraktně logické myšlení s minimální účastí pravé hemisféry. A další příčina: zombifikační pedagogika postsovětské a obecně západní školy potlačuje myšlení v obrazech, což vede k potlačení návyku koordinované práce obou mozkových hemisfér. A další poznámka se vztahuje k těm bodům u zkoušek. Pro přijetí na technické vysoké školy bylo v SSSR v 70. letech 20. století nutné absolvovat 4 zkoušky. Za prvé z matematiky písemně, za druhé z fyziky písemně, za třetí z fyziky ústně, za čtvrté vypracovat slohovou práci, což byla písemná zkouška z ruského jazyka a literatury. Od poloviny 70. let byla navíc zohledňována také průměrná známka z maturitního vysvědčení, proto byl maximální počet bodů, který mohl v přijímacím řízení student získat, 25. A kontrolní práce z fyziky a matematiky na takových vysokých školách jako Moskevská státní Lomonosova univerzita, Moskevský fyzikálně-technický institut, v závorce 5 přijímacích zkoušek, matematika a fyzika písemně i ústně a slohová práce, Moskevský inženýrsko-fyzikální institut, Leningradský elektrotechnický institut VI Ulyanova a na některých dalších předních profilových vysokých školách svou složitostí podstatně převyšovaly úroveň na většině ostatních vysokých škol v SSSR. Proto se v těchto výběrových školách přijímací zkoušky dělaly o měsíc dříve než na ostatních vysokých školách, aby tito nejlépe připravení studenti, kteří se na ně hlásili a nedostali se, měli potom možnost přihlásit se i na jiné vysoké školy. Neboť praxe dokládala, že mnozí z těch, kteří na přijímacích zkouškách do těchto výběrových škol dostali 2, 3, úspěšně skládali zkoušky,
zkoušky na vysoké školy, které měly požadavky nižší. Úspěšně je vystudovali a dobře se uplatnili ve svých oborech. Přitom tehdy byli mezi studenty prestižních škol i absolventi vesnických škol. Nejen absolventi specializovaných fyzikálně-matematických škol z hlavních měst a velkoměst SSSR. V dalším svém vystoupení ve stejném programu rádia Radio Rasii v dubnu 2015 VM Kutuzov informoval, že tyto kontrolní práce začaly být pro studenty prvních ročníků každoročně povinnou záležitostí a podle jejich výsledků ti z nich, kteří dostanou známku 3 a nižší, mají povinnost chodit o sobotách na doučování, přičemž pro ty, kteří dostali 4 a 5, je toto doučování dobrovolné. A tyto nářky rektora Lety na výsledky kontroly reálných znalostí prváků po absolvování jednotné státní zkoušky nejsou žádným očerňováním skutečnosti a také nejde o žádnou mrzutou výjimku v porovnání s celkovým intelektuálním výkvětem. Jedná se o všeobecnou katastrofu. V současné době se první semestr na vysoké škole proměnil ve fakultu pro pracující ze 30. let. Rektor Moskevského inženýrsko-fyzikálního institutu Michail Strychanov již před 4 lety v roce 2010 varoval. Potřeba doučovat studenty omezuje studijní program na vysoké škole připravující odborníky pro jaderné elektrárny. A teď k tomu pánovi Oleg Sergejev, heuristický model průlomu Ruska na novou technologickou úroveň. A právě na pozadí takové degradace vysokoškolského odborného vzdělání, a to i pro jaderný průmysl, D.A. Medvěděv ve funkci prezidenta Ruské federace jen týden po katastrofě na jaderné elektrárně ve Fukušimě 11. března 2011 prohlásil: jaderná energetika je absolutně bezpečná, a doprovodil tuto v uvozovkách myšlenku nic neříkajícími a z hlediska života neprůkaznými průpovídkami. Takže to nebylo k tomu pánovi Michailovi Strychanovovi, ale to byla ještě poznámka k tomu, co na tento vývoj pan Medvěděv. Jenže vysoká škola nedokáže napravit to, co včas neudělala rodina a základní škola, nebo to, co neudělali tak, jak měli. Magistrům prvního ročníku, což je 4. rok studia na univerzitě, studujícím obory státního a obecního řízení, byla navržena v uvozovkách akční hra na téma algoritmika vypracování řídících rozhodnutí. Vstupní údaje pro tuto hru byly následující. Udělali jste kariéru a stal se z vás ministr školství a vědy Ruské federace. Demokracie se rozvíjí a propaganda teorie ploché země začíná nabírat stále více na síle. Výsledkem je, že se na internetu objevila petice požadující, aby ve školách byla zrušena výuka v uvozovkách lživého heliocentrického Koperníkova systému a tvrzení, že země koule obíhá po oběžné dráze a otáčí se přitom podél osy procházející oběma póly. Která nabrala potřebný počet ta petice, potřebný počet podpisů požadovaný zákonem a vy jako ministr školství a vědy jste povinen posoudit tento návrh občanů na provedení dané změny, na jejímž základě má být do školní výuky zavedena pravdivá teorie, podle které je země plochá a nehybná. Jaké podniknete kroky? Odpovědi na řešení vytyčeného úkolu ze strany studentů. Je nutné svolat vědeckou komisi k posouzení dané otázky a na základě názoru této komise přijmout příslušné rozhodnutí. Je nutné zorganizovat celonárodní referendum. Tak to byly zřejmě ty dva kroky, dvě varianty řešení.
připomínky k oběma variantám řešení. Svoláte-li vědeckou komisi, vyvolá to následující otázky. Na základě jakých parametrů do ní jedny vědce zařadíte a jiným účast v ní neumožníte? V jakékoliv variantě práce komise se budou projevovat obchodní a kariéristické ambice představitelů vědeckého společenství, takže výsledkem práce takové komise bude především v uvozovkách rozporcování státního grantového rozpočtu na provedení dodatečných výzkumů dané otázky a na vypracování příslušných učebnic pro základní, střední a vysoké školy. Rozdíl bude pouze v tom, zda se tyto finance podaří získat přívržencům heliocentrického systému a kulaté zeměkoule nebo přívržencům ploché nehybné země. Jestliže zorganizujete celonárodní referendum, musíte si uvědomit, že pravdivost a lživost vědeckých hypotéz a teorií se neodvíjí od výsledků hlasování. Navíc se na výsledcích takového referenda podepíše i propaganda vedená před hlasováním. Proto tu vyvstává otázka, kdo z vás je schopný samostatně předložit argumenty proti tvrzení, že Země je plochá a nehybná, založené na znalostech z fyziky a vlastních pozorováních? Všichni mlčí. Někdo se odvolává na Aristotela, který žil v letech 384 až 322 před naším letopočtem. Opět je navrženo neodkazovat se na názory autorit, ale argumentovat na základě vlastních znalostí přírody. Místo toho někdo opět připomene Magellanovu plavbu v jiné transkripci Fernando de Magalhães 1418, 80 až 1521. Ještě jednou je studentům řečeno, že odkazy na názory a texty nejsou akceptovatelné, neboť existují i opačné názory, jako třeba ten vtip. V tajných vatikánských archivech je uložen dokument dokládající, že Magellana nezabili divoši, ale že spadl z okraje zemského disku a zahynul. V odpověď zazní smích. Tip pobavil, ale žádné argumenty proti teorii ploché země nezazněly. Položena byla otázka, když se podíváte z okna, co tam vidíte? Odpověď: horizont. Otázka: kdyby země byla plochá, co byste viděli z okna? Dovtípit se, že linie horizontu by vůbec nebyla vidět, že hranice viditelnosti by byla podmíněna stavem atmosféry a pohybovala by se v závislosti na její průzračnosti od několika metrů v mlze do několika stovek kilometrů za jasného počasí a při čisté atmosféře, nedokázal nikdo z nich. V případě ploché země by vše v atmosféře bylo analogické tomu, jak to vypadá při ponoření do vody. Když je voda skalená, nerozeznáte prsty natažené ruky. Když je voda průzračná, je viditelnost několik metrů, ale linii horizontu neuvidíte. Vzdalující se předměty postupně mizí v oparu a pozbývají ostrosti obrysů a jejich podrobnosti se vytrácejí. Předměty, které se přibližují, se naopak z oparu vynořují a postupně se na nich začínají rýsovat jejich podrobnosti a zaostřovat jejich obrysy. Kdyby Země byla plochá, tak by jen v atmosféře rozsah viditelnosti byl větší než pod vodou. To znamená, že dvě skupiny studentů prodemonstrovaly absolutní intelektuální neschopnost v podmínkách, kdy je nikdo neděsil známkováním a kdy jim jejich smyslové orgány poskytovaly zcela postačující informace, které by jim na položenou otázku umožnily dát správnou odpověď, kdyby je škola naučila přemýšlet podle schématu. Informace ze smyslových orgánů plus dříve nahromaděné znalosti, z toho plyne myšlení, výsledek myšlení, vlastní názor, dále realizace principu praxe je kritériem pravdy.
Místo toho škola sformovala návyk v uvozovkách myšlení podle schématu. Známé názory plus nově zjištěné názory, z toho plyne kompilace něčeho z celého toho souhrnu názorů a jejich úryvků, z toho plyne výsledek v uvozovkách myšlení, v závorce opět v uvozovkách vlastní názor. Z tohoto schématu v uvozovkách myšlení je systematicky vylučován proud informací přicházející ze smyslů a princip praxe je kritériem pravdy. Následkem potlačování smyslů, především nedostatkem pohybu ve škole, dochází k potlačování rozvoje pravé hemisféry, odpovídající zaformování obrazů a melodií na základě smyslů, a škola masově produkuje omezence, kteří umí v uvozovkách myslet výlučně v lexikálních formách, aniž by si dokázali uvést do souvztažnosti lexiku s reálnými prvotními obrazy. A v důsledku neschopnosti nastavit si jednoznačné vzájemné vazby mezi vlastním tokem slov a realitou je možné takovými subjekty snadno manipulovat, když jim vazby tohoto druhu přednastavíte. Je to obdobné, jako když programátor řídí řešení úkolů na počítači, který také v uvozovkách přemýšlí pouze ve formátech, které jsou obsaženy v programovacích jazycích a jsou kompatibilní s jeho operačním systémem. To znamená, že škola v důsledku reforem degraduje potenciálního člověka na úroveň počítače pomlčka biorobota. A kromě toho je obzor absolutní většiny studentů mizerný, neznají dějiny v závorce chronologii, podstatu událostí, lidi a jejich počiny, přírodní vědy ani technosféru. A výhledy vůbec nejsou dobré. V roce 2015 ruská reprezentace poprvé nevybojovala ani jednu zlatou medaili na celosvětové školní olympiádě z matematiky. V Tajsku se ve městě Chiang Mai konala 56. mezinárodní matematická olympiáda, ve které ruská reprezentace nepředvedla právě ty nejlepší výsledky. Ruští školáci obsadili 8. místo a nedokázali vybojovat ani jednu zlatou medaili, což se do této doby nestalo ještě ani jednou. V časopise Expert uvedli, že účastníci MMO, to je ta matematická olympiáda mezinárodní z Ruska, vždy brali zlato a zaujímali vysoká místa. Na webu MMO byla zveřejněna tabulka s celkovými výsledky družstev. První místo obsadili školáci z USA, kteří získali 5 zlatých medailí a 1 stříbrnou. Druhé místo čínská reprezentace a třetí reprezentace Jižní Koreje. Rusko vyhrálo 6 stříbrných medailí a obsadilo tak 8. místo a 21. místo v celkovém pořadí družstev. Ve svém článku Expert vysvětluje, medaile jsou na MMO individuální, zlatých medailí má reprezentace tolik, kolik jejich členů předvedlo skutečně vynikající výsledky. Takže reprezentace Peru má 2 zlaté medaile, Irán 3, po 3 má Severní a Jižní Korea, Rakušané, Ukrajinci, Singapurci, prostě 20 velkých i malých států zlaté medaile má, a my ani jednu. Přitom v minulém roce ruská reprezentace vyhrála 3 zlaté medaile a umístila se na 4. místě. V roce 2007 se žáci z Ruské federace stali vítězi MMO, v letech 2008 až 2010 zaujali 2. nebo 3. místo, v letech 2011 až 2014 4. V časopisu Expert jsou přesvědčeni, že toto první fiasko v dějinách reprezentace SSSR a Ruské federace v matematické olympiádě ilustruje snížení kvality vzdělání.
Ovšem podle názoru úředníků a jejich přizvaných odborníků z oblasti školství nejsou výsledky kontroly reálné úrovně přípravy prváků na lety ukazatelem poklesu kvality vzdělání, neboť každá epocha má své požadavky na vzdělání a návyky. Mládež umí používat své gadgety tak, jak my to nedokážeme. Mně, doktora věd, profesora, 19-letá dívka učila používat platební terminál, což je něco jako těsnopis. Ovšem skutečnost, že rozvoj základní vědy a uplatnění jejich objevů při konstruování a výrobě gadgetů vyžaduje hluboké a všestranné znalosti fyziky, chemie a dalších odvětví přírodních věd, včetně matematiky v její celé rozmanitosti, které jsou základem inženýrského díla a technologií, to úředníci netuší. A jak tedy s takovou omezeností a neschopností myslet, jak současných byrokratů, tak i dorůstajících pokolení, budeme realizovat inovační rozvoj Ruska? Je významné, že v roce 2016 řádově 40% studentů, kteří nastoupili na Petrohradské vysoké školy, nebyli absolventy v uvozovkách nejpokrokovějších škol ve městě, ale přijeli ze zapadlejších koutů a byli přijati ke studiu. Tak vážení a milí přátelé, a chtě nechtě, zde už musíme končit, protože náš čas se naplnil. Já vám děkuji za pozornost, přeji příjemné odpoledne, dáme si písničku, pokračovat v textu budeme zítra a po písničce teď následuje Letem světem internetem. Pěkné odpoledne.